Zdravím vás ráz na ráz. Dneska bych vám rád představil stojánek na vánoční stromeček. Jedná se o naši specialitu, protože tady máme exkluzivní největší stojánek, který jsme zatím vyrobili. Samozřejmě děláme i menší, ale tenhle ten je mnohem zajímavější. Má pod sebou nádobku, do které se dá voda, to znamená, že nám stromek dlouho vydrží a neuschne nám. Výhodou tohohle stojánku je to, že do něj můžete dát jak malinkatý kmínek, třeba o průměru 5 cm, anebo velký kmen, který má průměr 10 cm. Po strojařsku 100 mm. Zaaretování stromečku se provádí těmito kuličkami, které mají na konci závit a krásně nám ten stromeček uvnitř stojánku chytnou. Tady toho stojánku je taky to, že venkovní provedení, to znamená, že je pozinkovaný a potom natřený grafitovou barvou, vám umožňuje dát stojánek i ven, třeba před váš baráček, anebo si ho dát na zahradu. Pokud vás stojánek zaujal, a nebo byste se chtěli podívat, jaké děláme další stojánky na stromečky, jak jsem říkal, menší a různých tvarů, kontaktujte nás na naší e-mailové adrese, anebo na našem telefonu. Rádi vám pošleme nabídku, anebo pokud budete mít stojánek, který byste chtěli udělat podle svých představ, to znamená stojánek, kde doplnit o různé tvary, třeba rybiček, stromečků, anebo rostlinek, tak vám rádi připravíme stojánek, který se bude líbit vám a bude na vaše přání. Těšíme se na vaše objednávky.